Dobré ráno, odcházíme z bytu. Taky hodin, Filipe? 10. Já jsem odcházel 8:10. Jsme do videa pozitivní. A dneska nemáme toho moc plánu. Jdeme na Blešíte. Dneska máme nějakou procházku po osadce ještě. A asi pak nakoupit něco. Nevím, co máme. Jaký je plán? To vám nechtějí říct. Taky překvapit, pro nás vždycky. Takže tak. Ty bráchanec. Co se stalo takhle? Důležitý. Ale měl jsi tu kameru vydat daleko dřív, protože se to teď stalo. To nechápeš, to jako nevysvětlíš, ale... Jdem dovnitř? Jdem dovnitř. Důležitý je na začátek říct, že jsme sami dva už, jo. Jsme sami dva v městě, který neznáme. S lidma, kterým nerozumíme. Hlavně jsme nahoru nebo dolů? Jo, šel dolů. No celý dole podle mě. Důležitý je říct to, že jako jediný vlastně nevíme vůbec nic o tom. Nemáme mapu, nevíme, kde budeme bydlet dneska v noci. Ale víme, že jsme ve vedlejším městě. V jiném městě bydlení máme. Když se Tomáš plánoval cestu, přesto tak jsme vůbec nebyli? V nějakým... Nahoru asi. Rychle nahoru. No. Když jsme se optali, jestli dostaneme do toho města, tak říkal, hoď, já jsem všechno naplánoval. A dneska řekl, halejte, tak asi jděte to, sami, já tam jedu dřív, já jdu teďko. A hodil. Petr s Hankou, ty se odpojili. Možná mě nerozumíš, možná. A můžeme klidně jako se dohodnout. A jít s nima. A jít s ním, jako když tam přijde ten baseball, by jsme tam prostě mohli skoro najít. A pak společně A jít v 1 hodinu na baseball. Že ono, jako když máme ten plán, tak jako tak 2 hodiny na baseball nás nezabijou. Protože tam byly takový ty, tam bych chtěl nějakou snídaní, já jsem ještě nejet. Tak ne. Protože byl plán, že stáváme v 7. Jsme rozdělili několik skupin. Tomáš je do Kyoto, Petr s Hankou šli na blešák a na baseball. My dva s bráchem nevíme, co budeme dělat. Terka šla na blešák, ovšem vyrážela asi 2 hodiny po Petrovi s Hankou. Lucka šla na tu nejhezčí vyhlídku, protože včera byla nemocná. Michal šel s ní, ale už nemá ten lístek, protože to je jenom jednou. Takže bude čekat dole. Takže je nás 8 a jsou jen 2 skupiny po 2. Já s Filipem a Petr. Ale... Jsi říkala, že půjde sama, že je to zbytečný. No. A nevím, jak se dostal toho podzemí tady teďko. A měl by se pak dostat zpátky na ten autobus. Já potřebuji něco jíst. Ale já mám místo pro dobrou snídaní. Ale by to asi šlo, ne? Ten jinam. Když máme v oběd, kde za chvilku 11. Pravda. To si říkám na jídlo, víme kam. To je 6. plánek. A od toho si přečteš, kam potřebuješ. Já jsem se rozhodl pro tohle to asi. Si dáš to chvíľka? Ale jo. To je super, no co si dám, začnu stejný. To pojídla lepší nálada jako bude pojídla. Zlepšila se mi, ale blbě jakože 3:45, kde jsme se zatím jenom najíst. Dneska. Chtěl jsem to řešit, tak mi to dal. To je blbý, jo. No ještě nevím, že jdem zpátky do toho. Právě. A nejednou. Takže sešli jsme se s Petrem, teda s Michalem a s Luckou. A jdem tady do nějaký kouzelný uličky, jak z filmu. Toho. Filip mi začne... Do Sapy jdeme. Byli jste v Sapě někdy? Ne. Mě blbne Amazing Pass. Dal jsem chtěl říct, Filipovi blbne Amazing. Což je nepříjemný, protože
Na každém metru, když vylezáme ven, tak stojím. Chodím tak kokot. Tam a zpátky. Zavídáme to vrátky. Ty komunikuješ s místním jenom obsluhou, vždycky si chceš povídat. Přijde dělám. Vezem kola, jsou 4. Tácka na nás dneska ještě vytrzavané. To teda. Já bych se to vůbec nebál. A radši do Bedružo jsme menší trouble, než si někam sednout na pokoj. Tak no. A tak jsme stávali, vycházeli jsme v 11 nebo v 10 zbytu, tak dneska musí být dlouhý den. Dlouhý den. Jestli chtějí chytnout ten bambusový les, No. tak bych lidem odjel. Ale chci, aby se stalo, že bychom dojeli a řekli, že tam nejdem. Co se může stát? Jako... Ty vole. Tady? Tak, co jste si to dali? Popiš nám to. Michal si koupil takovouhle věc, tady máš obal od toho. A kdybys nevěděl, co to je, Jo. to napsaný. Ale teďko to bude koštování. A myslím, že to Bude koštovačka. Bude výborný. myslím, že to bude zajímavý. Klíček vevnitř nej. Jak nedlík, úplně nej. To nemá vůbec žádnou chuť. Můžeme se kousnout, Ale co vůbec nevíš. žádnou. Jo, trošku. No. Tady máme být teďko. Chci se dostat sem. Co budeme najít tady? Všichni nám utekli. Hezké.やっぱり背が高いからすごいね短いねハッピーガールぐらいですよほんまやね Říkali to pro ženský, že to nepoznáš stejně. Moc to nestaky do silnice, ať to nesrazí auto. Tak jsme asi sami. Ale tentokrát určitě ne, nebo jsme se spojili, našli jsme Terku. Prošli jsme Bleší trhy s Michalem a s Luckou s Terkou. A řekli jsme si, že tam chce být trošku díl, chceme si chtěl koupit sako, nebo sako. Oblek. Kimono. Kimono, jaké si správně? To je kimono. Jo. Tady mi říká kimono. Chtěl jsem tady chodit v nějakém lehkým jako dlouhém obleku, ale když nebylo tak drahý ani, ale nevím. Nejsme Japonofilové. Teď se jdem podívat tamhle na věž. Já zdravím, jak se jmenuje, ale už máme... Tak to můžu přečíst. Mám? Přečti to. Tady je zoo. To je Je ono. zoo? To je ono asi, ne? Protože zoo je hned vedle. Až- Možná projdeme skrz zoo. Všechno je zdarma. Skrz zoo. Sutenakaku Tower. Sutenkaku Tower. Nemají tu koše. Fakt málo košů, zlepšit. Je schválně asi. A No. žádný psy, to už vůbec žádný. Zlepšit. Je to zoo? Tak. Jo? No, taky chrám. Co to je? Dámy a páni, chlapci a děvčata. Měli bychom vyjet nahoru tady, jo, teďko. Se podívat. A pak možná zoo. Otázka, jestli pro toho vodního světa.
Já bych se toho nebál. Já bych šel. Jezdíš do Japonce jako tisíce. Jezdíš jako jedný kloci. Samozřejmě byl to. Japonský tamhle. A umíme znaky japonský, koukej. A to je vstup. Dolů, jo, vstup. No. A to bude výtah třeba úplně. Naše, ale a televize. Co? Okay. Konkurenti. A co bude tam místní asi? Máme v záběru vzadu. Tak, dost. Dolů. Úplně nikam jinam, ale určitě někam vstup. To vstup. Nevypadá úplně jako pro ty. Pro Evropané, že by to bylo připravený. Já jsem trošku fronta. Sabota. A... Jsem byl nejlepší vyhlídce asi tady. Je to nízko docela, no. Tady je špatný místo na vyhlídku. Ale to je nízký. Takže pár zajímavostí k tomuhle, tady. Ve 4. patře. Celková výška budovy je 103 metrů. A tady jsme v 84 metrech. Jediný, co je to zajímavé, jsou hodiny. Největší v Japonsku, údajně. Teď nevidíme, jsou tady těsně pod náma někde. Se můžeme zkusit podívat. A mají kolik? 5,5 metru v průměru. Minutovka má 3,2 metru. Váží 25 kg. A změna. Šli o patro níž. Tady to je. A tady teprve. To je těch 84. Nahoře to bylo 87,5. A tady trošku hezčí, bych řekl. Lepší vyhlídka, méně tady řve. Co teďko ale? Zkusíme tu zoo projít na metro a půjdeme do toho. To jsou 3. Tam je hodinu cesta, to je jako nic, že? Dáme si pivo někde, něco k jídlu třeba? To jo, to bych si dal co takového na cestu klidně. Nějaký snack? Snack. Zoo, tak jsme se rozhodli projít zoo a hned jsme dostali plánek. Tady jsou v opice hned jako úplně medvědy, jdeme na medvědy, ne, musíme na medvědy. Tak. Tady jsou plameňáci vlevoželvy. Nás nebereme dál. Nemusíme. Ale máme hroch nějaký? Ale tady jsou hroši. Po levé straně měly být. To vevnitř? Jako spíš ne. Ono to nezdá, ale hroši jsou jedni z nejnebezpečnějších zvířat tady jako. Celý běh jsme na začátku s selfietičkou byl jako nesmělý. A to úplně tím to třídu nákupní tam. A jasně, ten. Už to ne, no protože cukr je to třeba blbý, ale už tě nemrzí, jestli to byl včera a měl z toho hlavou. Teda začneme. Tak nakonec jsme tu zoo prolezli v podstatě celou, se dá říct. To bylo takový zajímavější věci jako medvědy, šelmy, tygry. a jaguáry, tygry, lvy. Tygři byly dobrý. Tygři byly velký jediný takový, no, jsou všichni takový malý. Malý média, lední medvěd malý. Mají docela malý prostory tady, bych řekl, poměrně oproti naší zoo v Praze. Když jsem v Praze dlouho zoo nebyl, tak to má jako daleko větší výběhy, no. Ale nejsou takový živější, jsem procházeli. Pokračujeme? Jdem dál asi, no. Na metro? Na metro a uvidíme. Nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme. Tady jsme byli včera. To bude vidět. Sice už je čtvrt na 7. Všichni už jsou nejspíš v Kyotu. Všichni už jsou v Kyotu. A my jsme v Osace. Osaka. A... Už tady. A... Jdeme do akvária. Vstupy stály kolik? Velká ryba, je další vaš. 4400? Jo.
A řekli jsme si, že jsme dovolení. Chtěli jsme jít i na tu největší budovu v Osace, ale není čas. Školy zavírají v 8. Dobrý den, vítejte tady v tom akvárku. Zavíráme v 8 hodin, vemte si hodinu a půl na prohlídku. Máme 15 minut navíc. Tady jsme včera byli na tyhle Santa Maria. Nemůžeš to ukončit uprostřed prohlídky, to je asi jako se chodí směrem. Máte tady si Need for Speed 3 od Pursuit. Takže se tam Manta tam jezdila, v takovém tunelu. Doufám, že to je Manta. Máme něco k večeři? Máme realizaci kraba nějakýho? Merkraba. Plážo. Vrbačka. Bude mrož asi. Pan Mrož? To jsou praprdi tohle. Ach, mi to tělo, to prostřední tělo, co bych řekl, mám úplně na konci. Má prostředí na konci, Filipe? Má velký zuby nějaký, je to. Ale to je super, ne? Tak jako celý život stojí na mrazu. Ale už to má, už to čelilo. Hold me like the river Jordan, and I will then say to thee, you are my friend. Carry me like you are my brother. Love me like a mother. Will you be there? Co? Chtěl vzít nějakou rybu, ne? Rybu jako? To je žralok? Si nás taky vyšel zautočí, jak teda. Občas člověk narazí na rybu, který si říká, to není možný. Půlka ryby, ploutve nahoře a dole. A vůbec to trápí. Dva nemové. Jsou bratva nebo. To musí být jedna z největších věcí na světě, ne? Brácha, dej potápění rukou ke žraloku. Hele, leopard. こちらのエリアではサメやエイに触ることがください。 Ale se to nelíbí, ty vole. Už je to žralok. Není to žralok? Je to žralok. Je to žralok. Zastavím, jestli ho neuložil zbytně. Už nám tady pomalu končí. Za chvilku vyrážíme. Musíme vyrazit do Kyoto. Poslední návštěva Osaky je kolik? 7:30. Snad pojede nějaký vlak ještě. Musíme si sami najít cestu. Už je tady zase. Už je tady zase. Čau kámo. Tady to je procházka po Osace. A akvárko je výživný tady. Tohle ten kámoš náš tady nasleduje celou dobu, co chodíme. Bylo vedle nás. Jo. Tak jdeme z vodního světa. No. Vodní svět. Musíme ječko. To samý. No.
Pohladili jsme si žraloka, jaký to bylo? Jaký byl žralok? Takový tvrdoměkký. Jako měkkou kůži, jako kdyby ne chlupy, ale měl na sobě takovou nějakou vrstvu takovou. A jako... To byl měkčí než kapr třeba. Jako, ale ta kůže jako byla hrubá. Hrubá kůže, ale měkká tkáň to byla. No, měkká tkáň. A poprvé jsem hodil si žraloka, že to bylo sničku. A rejnoka. A já nevím, jaký je rozdíl mezi rejnokem a mantou, ne maltou určitě ne. Maltou vím, tak rozkaz je rejnokem maltou. Rejnokem mantou, ale to jsou manty dost taky. Ale ty jsou veliký, já nevím. Bylo to je jako žralok, no, to jsou žralok a jsou spousty druhů. A co kdyby někdo chtěl to, můžeme doporučit? Myslím, že to stojí, ne? Určitě. To je dobrý, ale 2200 pro jednoho. S tou kartou asi amazing, to má jaká sleva. Ale normálně teda to je asi 2,5 nebo kolik? Možná 2-3, ale malá jako. Tak a je to kolika patrový? Je to hodně vysoký. 8 pater podle toho. Je tam v podstatě jedno akvárko obrovský uprostřed, okolo kterého se jde dolů. No, a okolo jsou různý. Jsou dobrý delfíni. Jsou delfíni, ty mají tu jednu stěnu podle mě celou, tady tu. Pak tam jsou nějaký žraloci, různý tam kladivon tam je, hodně rejnoků, nebo tady těch plazivých. A konce ty žraloci se může šáhnout na žraloky. Dobrý. Byli tam i volně, tučňáci hrozně smrděli. Myslím si, že dobré. No a teďko nevím, musíme stihnout ten vlak. Musíme někam teďko, musíme tudy. Na metro, najíst se nějak, na metro a na vlak, protože dneska máme spát už v Kyotu. A jsme furt v Osace a všichni nám už odjeli. Ale my jsme tady. Určitě jsme poslední zase. My jsme jak místní. Všichni se budou spát, až přijdem domů. A všem nikdo nebude, budou ty naházet ty boty na zemi, ne boty, baťohy. Postele budou plný. Tak to je jasný. To bychom neudělali jinak. Osaka Amazing Pass už nepotřebuje, já posloužil velice dobře. Tady ještě potřebujeme vystoupit. Musíme tě pochválit, to je pravda. A už trošku bolí nohy. A doufám, že se ve vlaku do Kyoto sedneme. Vlak do Kyoto. Hele, doufám, že seženeme dobře lístky. To je první věc. A to pojede ještě, to je hlavní věc. A pak, aby jsme si sedli. Mělo by to stát nějakých 490 jenů. Jede to ze zastávky, ty vole. Jde ze zastávky. Tady. Jo, do Baši, jo, to je naše sovětský metro, ale. One way ticket potřebujeme. One way ticket. A my potřebujeme... No já jsem to vypočtí, ale nejsi jako frajer teda. My potřebujeme... Tady jasně. A tady 2. Ale jdeme na Damachi Yanagi, jdeme, že jo? Já si podívám, počkej. Jo, Damachi Yanagi, ano. Takže podle téhle cedule bychom to měli zvládnout. Snad jo? To je ono. Tak doufáme, že jdeme vlaku směr Kyoto. Jo. Hele. Kupovali jsme si v automatu lístky. Trošku jsme neviděli. Pán nám poradil nějaký ochotný. Sám se nabíl. A přišli jsme na to, že my jsme nemohli najít to. Tady jsou píše různý koleje a různý společnosti. A my jsme tomu hledali název ty koleje. Přitom jsme mysleli, že to bude název společnosti stejná. My jsme hledali furt název ty koleje a ne společnost jiná. Tady u nás vlastně České dráhy, všechny koleje. A na tom jezdí různé společnosti. Tak. Tady jsou různé koleje a různé společnosti. Jsou třeba 4 koleje, meziměstský, a na tom jezdí 4 společnosti, ale nějaký jezdí nikde jenom. No, takže nám poradil pán. Pán nám poradil, chtělo to kliknout rovnou na cenu, tu kterou nevím teda jak se vymyslel. To asi věděl, že to tam... No to asi věděl, ale jak to... To by to asi tady nekontroluje, když to koupit to nejlevnější. A možná by byl problém, kdybychom vystupovali tam. Teprve. Třeba ještě bude. Ale když to se nám poradil, tak snad ne. By tady jeli. Tak a jak jsou docela hezký vlaky.
A Pak jsme nevěděli, jakým vlakem pojedeme, jsme nevěděli. protože přijel vlak a bylo jim napsáno, že jde tam, kam potřebujeme. Jsme říkali, to je to? Nebo, ptali jsme se průvodčího a on řekl, ne, nechoďte tam. Tady, když je tady. Tak jsme se, že jako nám řekne, že přijde třeba další a řekne nám, tak teď Tak pojďte. jsme tam postávali Tam stávali. 5 minut a on furt k nám nešel, měl tam 2 vlaky a furt k nám nešel, tak jsme se zeptali tam těch lidí v tom vlaku, se neuměli moc anglicky, ale řekli, že ten druhý, že je fast. Jsme věděli, že je rychlejší, protože tam to bylo klasický metr a tohle je vlak. Bylo poznat už z toho vlaku, jak vypadá. Ale to není to na Bodekera. Tam byla předtím. Ne, to je on, akorát to je jiný vagon. Aha. Podle mě. To je ještě divný. To byl ten, co se odjížděl. No, ok. A On myslel, průvodčí teda myslel, a se nastoupíme do toho vlaku, co teprve přijede. No. Tady tam ještě nestál, to jsme nepochopili. Takže jsme stihli tak, řekli jsme stihli tak o minutu třeba, ne, možná. ani ne. Nastoupili jsme a zavřel se a jede. A že jedem. A tak hoďka by měla být do Kyoto. A to a pak asi Právě. to mělo být 15 minut pěšky na ubytování, což by mělo být už v pohodě tady. No. Tam je opět, bude v pohodě. Tak jo. Tak se to zvládáme. A mně už došlo místo v telefonu. Jsem musel mazat věci. 20 minut, Mně se smazal Snapchat. 20 minut radiožurnálu jsem musel smazat. Asi 40 epizod. Tak jsme se dobře dojeli. Jsme tady, na místě. Snad. A myslím, že jo. Je to trošku nezvořilý, ale mám fakt rád, ale víc na veřejnosti je trošku jsem čet nezvořilý v Japonsku. Ale jsme tu, jsme v Kyotu. A jsme si sušáky. Ty utíkáš schválně z toho táboru? Ale po chodníku. Pojď na chodník. Ale tady jsou každou minutu sloupy na chodníku. A nerovnosti už nezvládám další věc. Jsi v Japonsku, ale. No, se zvědavě, jestli tam budou nebo nebudou. A pro ně přijel první. Tomáš. My jsme si udělali takovou soutěž Amazing Race, jsme si udělali. Ale je to Nezáleží na pořadí a na zážitcích. přesně tak, nezáleží, kdo je první, ale kdo měl lepší den. Všichni jsme se rozprchli, po dvojicích v podstatě. 5 skupin děláme, až 6. A mezi tím se 4krát denně potkáš. Ve 2,5 milionovém městě. Je vidět, že ty atrakce jako nechodí nějak přehršlo lidí, jako jsou furt lidé sami. Dobrý, jak jo? Já se chci chvíli najíst. Tak budu tu Hard Rock Farm skupinový triko. Jo. Alexa, já si myslel, Čau. jet. Co to máš? Čau, Kube. Jsi prkatit zrovna. No. No jo. Je to hezký. Čau. Dobrý. Připravujeme ke spánku, respektive velká většina už ulehla. Už ulehli? Teď je 10?